Ale dneska si teda povíme, Samčo ahoj, dneska si, jak se japonsky řekne, jde, tak to nevím, co řekne. Každopádně, já se musím přiznat všem, co jste tady, a někteří, co to nevíte, nikdy jsem nebyl zamilovaný do žádný zpěvačky ani herečky, vlastně jo, Emma Watson, Pamela Anderson, do prdele, koho jsem ještě miloval, Michael Jacksona, to jsem strašně chtěl zkusit, jestli má važínu, nech tě mu země lehká. No, miloval jsem pár hereček a pár hereček a zpěváků, zpěvaček, no píči! Madonu jsem měl taky rád, když měla ten song Time to spy, so sorry, time to spy, so sorry. Rozumíš? A úplně jako tam valila prdelí, bylo jí 50 a stejně měla ty nejtvrdší řízky ve vesmíru. No lidi, každopádně, jednou v našem velkém, opravdu obrovském městě zvaném Třebíč, který pořád miluju, zdravím Třebíčáky, čau, byly nějaký pivní slavnosti. Kam jsem nechodil kvůli pivu, ale kvůli klobásám, měli tam taky kuličkovky, se tam dali koupit, nebo vystřelit, vyhrát. A měla tam vystoupení neznámé jméno, Eva Farná, nějaká vystupující hvězda s malejma lentilkama, ale ze kterých všichni serou, protože zpívá Měl jsi mě vůbec rád? A všichni, jo, nejvíc, měl jsem tě rád, ale teď tě miluju, nejlepší bych tě napíchl na svýho pštroca. No a tam jsem poprvé viděl Evu Farnou, byl jsem ovce, real ovce, protože Eva dospívala, rozumíš, prostě jsem tam na něj koukal, říkám si, a to je sračka, ani jsem to neposlouchal. A pak skončila a teď se podepisovala, rozumíš. Tak japonsky. Omlouvám se, jaký mé, za 111 korun, zkusím to přečíst teda japonsky já. Jo do kura je. Hej Joši, sorry, to nemělo dělat, ty jsi... Mám to nastavený, text to speech, Japanese, enabled. Tak ona to asi nebude číst dochu japonsky prostě. Tak já nevím, ty vole. Sorry, ta ženská to asi nějak nepobrala. Omlouvám se. A teď jsem to zapomněl, lidi, ty vole, neposílejte teď nic. No, každopádně skončil ten koncert a všichni si šli pro podpis. Všichni se tam srali, Evě bylo asi 13 nebo 12, ty vole. Ale byla strašně sexy, voněla a měla ochranku. Ty jsem si říkal, ty vole, to je hvězda, to je nějaká hvězda. Takže jsem to prostě nějak neřešil, ale v tu chvíli říkám, potřebuji podpis, teď všichni. Já nemám papír. A já říkám, ty vole, já mám 50 korunů. A on, ty si necháš podepsat 50 korun. A já říkám, jo ty vole, a oni, cože, to si děláš prdel, a já nedělám, oni, to si děláš prdel. A já, nedělám, a oni, to si děláš prdel, a já nedělám, a oni, tak běž, říkám, já nejdu, já se bojím. Tak říkám kámošovi, na, tady máš 50 korun, dodnes si to pamatuju, zdravím tě Ondro, kámo. Říkám, na, tady máš tu 50 korunu. Měla rovnátka, bylo to strašně sexy. Ty vole, i když jsem nevěděl, co bych s nima dělal, tak mě to vzrušovalo, nejradši bych z ní vyškrábl týden starý jídlo z těch rovnátek a ochutnal bych ho. No každopádně, jsem mu dal tu 50 korun a on mi ho přinesl podepsanou se srdíčkem. V tu chvíli přestala veškerá legrace. Spal jsem s ní, s tou 50 korunou. Čuchal jsem k ní, k té 50 koruně. A pomalu, postupně, jsem začal chápat, že ji miluju. Takže jsem udělal jasnou věc. Koncerty Eva Farná. Zjistil jsem, že asi za půl roku je ve velkém Meziříčí kousek od Třebíče. Tak jsem nevěděl, s kým jít, rozumíš, koumu máš říct ve třídě, v osmí nebo v sedmí třídě, kdo s tebou půjde na Evu Farnou, všichni by se ti vysmáli, protože všichni poslouchají Ozony. Kurva, no to je jedno, prostě Eva nebyla moc zajetá. A říkám, ty vole, a teď jsem přišel za svým kámošem Davidem, Dave. Zdravím tě, dneska tady trošku říkám jména, aby to bylo real, tak jak to je. Říkám, hele, půjdeme za Evou Farnou, rozumíš? A on, kam? Říkám, do velký, to nemůžeš tak. Teď jsem to přepl na italštinu, vy kreténi, ochu, abych to vyzkoušel, co děláš, ty. Tak jsem prostě řekl, kámo, pojedeme do velkého Meziříče, a on proč, za Evou Farnou, a on dobře, taťka nás tam odveze, říkám, jo, ty pičo, tak to bude nejvíc zážitek, hoši. Nosil jsem dvě naušnice, měl jsem v obě, jel jsem na ten koncert, bylo
jak píča. Sami děcka. Já jsem byl taky děcko. Eva Farná, já to najdu. Já vám říkám, že přímo ten koncert najdu na Letu. Eva Farná, Velké Meziříčí. Tvoje kolik? 2016, to ani píču. Tak dva, když mě bylo, tak 2008, 9 let. Já to poznám, to je její oblečení. Jo, to je on! To je přesně ten koncert! Lidi, 9 let starý! Neuvidíte mě, ale tady jsem vepředu! Přesně tohle triko udělá! Se přece neumírá! Tady měla toho kytaristu, vole, takovýho toho Japonca, ty vole, nebo co. A tady jsem stál s tímhle trikem, jsem z něho vyfocený a nikdo nemá tu fotku, ty vole, žádnej můj kámoš, mám tam 6 brat a byl jsem úplně šťastný, že s něho mám fotku. K tomu se ale dostaneme, to je přesně ten koncert, ty vole, cítím to na sobě. A uprostřed toho koncertu mě napadlo něco strašně šíleného. Stál jsem pod tím pódiem s kamerou starou na VHSky. Stál jsem a možná mě stál, nevím, ty vole, ani to nešlo cítit, byl to takovej malinký stan. No, každopádně jsem ho natáčel. A teď v půlce toho koncertu mě napadlo něco strašně fascinujícího. Říkám, já ji hodím nahoru svou naušnicu. Nevíte se, proč mi to napadlo? Ale úplně jsem takhle vzal tu svou naušnicu, spocenou, špinavou, takhle jsem si ho vyndal, uprostřed toho. Evo! Koukal jsem na tu náušnicu, jak tam padá mezi ty repráky. A padla tam a já. Ona si ji nevšimla. A šlapali tam po ní ty kytarníci. Jenomže já jsem se nenechal zastrašit. Asi půl hodiny jsem řval jako magoři na fotbale. Sparta nebo co, tak jsem řval. Evo! Evo! Vidzalo si dzenu i lísku, výroz i trenem kodzísku. Aho, to je všechno. Ona si mě všimla. Zvedla to a hodila to někam do piče, protože nevěděla vůbec, co to je. Takže si vole, asi nepobrala asi něco jako, že jsem ji nějak podělal nebo něco. Nevím, jestli jsem jí hodil obě, mám takový pocit, že jsem jí hodil jednu. Každopádně skončil koncert a to už jsem vám říkal, že jsme už nenaháněli a pak jsme ji potkali a dávali jsme si s ní fotku. Už to byla tak úžasná chvíle, tohle jsem vám říkal, ale musím vám to říct. To byla tak úžasná chvíle, když jsme tam přišli, my jsme přišli po tom koncertu a ta Eva tam byla sama a uklízela ty repráky, rozumíš, ještě asi nebyla taková hvězda. Teď tam uklízeli ty kabely a tohle a říkám, ty vole, mohla by uklízit i mě kabel. A teď jsme tam přišli. Asi takhle jsme se úplně cítili, že jdu úplně za něj. A ona na mě kouká, teď tam hodila těma vlasama, bez takové. Teď si takhle určitě prohrábla to spocený podpáž. A já šel jenom a... No. Každopádně jsme tam došli. A já na ňu, čau! A ona, jakože co, ahoj, já říkám, to je dobrý, to je super koncert, a ona, že děkuju. A říkám, můžeme si dát fotku, a ona, jasně, pojďte za mnou dozadu, a teď já. No, dali jsme si tam fotku jenom a jeli jsme domů. Tu cestu domů si pamatuju dodnes, lidi. Mě bylo tak smutno, hochu. Mě bylo tak smutno, když jsme jeli domů. Tak pojď! Bozze i lunga sem tu e il BLBKR va DMC pizzu. Koukal jsem na měsíc, lidi. A cítil jsem se fakt zamilovaně. Víš co, fakt jako zamilovaně. A jenom jsem koukal cestou domů a říkám, kdy ji zase uvidím. Kdy ji zase uvidím. Přišel jsem domů. Koncerty Eva Farná. Hoši, to byl asi můj největší.
největší vejlet vlakem, jaký jsem v životě jel, a už vám neřeknu kam, protože si to ani nepamatuju, to jméno. Jel jsem do Brna jo, ještě byl problém sehnat, s kým pojedu. Zase, to si pamatuju dodnes. To nemá cenu tady vůbec něco říkat! Pokokejte bile bli bloblu. Sorry kamo, museli lunga sem tuc scusit. Di respect kamo, ho fame. Ještě to hustě. Dobrý, ty vole, kurva, už toho nechte. A jel jsem do Brna, hoši. Vlakem. No ještě jsem musel sehnat, kdo se mnou pojede, to už jsem říkal. A ukecal jsem jednoho týpka ze třídy, se kterým jsem se nikdy nebavil, ale ukecal jsem ho, že jedem na Evu Farnou. Vůbec jsem s ním nechtěl jet, ale potřeboval jsem, aby se mnou někdo jel. Nebylo mi to vůbec příjemný s ním jet, musím to říct dodnes. Nebylo mi to příjemný, moc jsme nebyli kámoši, ale prostě ukecal jsem ho, aby se mnou jel, takže jsem jel s týpkem ze třídy, kterýho jsem vůbec nemusel. Ráno jsem k němu přišel domů a že jedem na tu Evu Farnou. Takže jsme šli na vlak, čili jsme do Brna. Z Brna jsme vůbec nevěděli, kam máme nastoupit, a nastoupili jsme do nějakého historického pojemaného vlaku, který měl zrovna ten den. Nějaký svátek, takže se mě ani lidi neptali, jestli máme lístek nebo něco. Stáli jsme někde úplně na konci vagónu, kde na nás foukal do takový malý místnostky, kde stálo tak 5 lidí, protože to byl ten, vole, takovej ten párovej vlak, takovej ten z toho uhlí. Takže nám tam vždycky nafoukalo úplně uhlí, tak jsme tam stáli úplně na hadry, protože, vole, to byl nějaký ten starý hajzl. Dojeli jsme tam na prostě koncert, prostě za Evou, ty vole, na nejhorší místo, kde všude kalili lidi, prostě nějaká klasická vesnická žebrácká, nic proti vesničanům, prostě malá prostě veselka, rozumíš? A já jsem tam jel tak 300 km přes celou republiku za Evou. Na tom koncertě stálo tak 10 lidí, ale ona si mě všimla, jak tam takhle valím. A to ještě nebylo všechno. Potom jsme šli na koncert ještě jeden. Bylo to na hokejovém stadionu. A tam se stal můj sen skutečnosti. Před všema lidima, když mě uviděla, tak se na mě podívala. A zařvala. Ahoj! A na mě. A já. Jo, tohle je ten song, do kterého jsem byl zamilovaný. No, každopádně jsem určitě nešel přelídnout a vypadal jsem jak totální úchyl, protože jsem jí doma psal 3x dopis, narval jsem ho do bomboděry, dal jsem jí ho i s plišákem a ona mi pak říkala K2, protože jsem si říkal K2 a podepsala mi dopis K2 a já pak jsem byl takový psychopat, já jsem byl úplný psychopat, já jsem byl stalker. Já jsem šel na Skype a hledal jsem Eva Farná i jejího tatíka, nebo všichni, co bydlí v její vesnici, protože bydlela u nějaký polský vesnice, nebo tam někde. A volenové jsem si našel všechny lidi tam z té vesnice a psal jsem jim, jestli neznají Evu, jestli mi na ně nedají číslo. A seznámil jsem se s jedním týpkem. Dnes si pamatuju jeho jméno, jmenoval se Dasz, a říkám, Dasi, vole, znáš Evu, a on, že jo, a že mi přepošle její, vole, SMSky, že s ňou domluvil, a on mi přeposlal její SMSku, bez tak mě nejvíc podělal ten týpek, ale já jsem jí miloval, tu svině, a už se mě nikdy nevšimla, pak jsem ať zanevřel, a řekl jsem, že už ji nemiluju, Evo, jestli tohle slyšíš, miloval jsem tě, teď mám přítelkyni lepší, než seš ty, a umí zpívat lep, líp, než seš ty, teda než máš, než umíš ty. Byl jsem citlivý kluk do prdele a umím zpívat líp. Bila ble blo blu bli ble ble ble. Bila ble bli blo blu blu. Ble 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 bla ble blo blu bli ble ble ble. Bila ble bli blo blu blu. Ble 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 bla ble blo blu bli ble ble ble. Bila ble bli blo blu blu. Ble ble ble. I tohle je lepší než ty! Vlastně nevím, co jsem tímhle chtěl příběhem říct. Takže... Já vůbec nevím, co jsem chtěl říct tenhle příběhem, akorát jsem si teďka připomněl ty chvíle. Prostě jo, přiznával jsem tady veřejně, byl jsem zamilovaný do Evy Farný, nebo zamilovaný, já nevím, prostě jsem ji měl rád a poslouchal jsem její hudbu, jak troska.
Lidi se mi za to smáli, ty vole, moji kámoši vždycky. A teď se přiznejte vy, do koho jste byli zamilovaný. Alkoholi, děkuju za donate. Klajce, díky za 10 měsíců. Kes, díky za donate. Jezeďáku. Frimine, díky za 85 bitů. Kubajzi, díky. Camper Age, Samko, díky za 2 měsíce. Lidi, jste moc hodný. Z jaký zpěvačky nebo herečky byste byli vyndaný, kdybyste ho potkali? Teď ju neposlouchám a mi úplně v prdeli. Jsem byl děcko, ty vole, mě bylo 13 před 11 lety, nebo já nevím, ty vole, 14. S vás chci jenom tak pobavit, že takovýhle tlustoprt, vole, který poslouchal těžký hip-hop, prostě miloval Evu, jel by za něj na konec světa. SMR di Mikunda. SMRD Mikunda. Jo, tak to jsme vychytali, hochu, tu italštinu. Esmer Edi Mikunda. 1 moc. TZMRD e ma vaffanculo pezzo di merda. Ti mando un fottuto donate per niente? E allora ti inculi coglione. Sono italiano e non me lo dici nemmeno, ascoltami il coco di merda. Ti metto il polso nel culo pico de figa, ma no dai, ti voglio bene, ovno coco. Vůbec jsem tomu nerozuměl a měl jsem pocit, že mi nějaká italka říká, že jsem pěkný skurvený čurák, ať chcípnu. Protože puta mi vole, to znělo fakt jak nějaká mafiánka, která tě chytne pod krkem s devítkou u ksichtu. Tak co, zas na první místa? Nejvíc, nejvíc. Great news. Poprvé to se mi to stalo, kamo. Pezo di merda, co to je di merda, běžte to přeložit. Fati pillo tipio se zelim. Cezelí! Cezelí! Pindobrek si asi něco. Hej, Filizany, vy jste magoři, já jsem to nastavil z prdele, nemůžete si takhle vyhazovat peníze kvůli tomu. Fati pillo dispiace, perdi. Co to je perdi? Parchanti, já to předám na češtinu, já tomu nerozumím. Ma allora sei stronzo curvo, perché non capisci nulla di italiano. Se vuoi ti monto in culo immediatamente, figlio di una buona donna. Casomai se così ciccione cazzo hai preso a fare il tapirulan, ma vai a cagare, cazzo. Ti vedo come un piccolo curvo. Piccolo curvo? Tak tohle, my si tohle rozumím, pikolo kurvo! Ty parchante! Hej bráško, jak se dostanu na ten bokal. Ty vole, hoši, ještě jsme ve středu zóny. Hej majsterko, tobě moc děkuju ještě jednou, chlape. Sebastiane, ty vůbec neumíš hochu německy teda. Čau mermín, to je parchant, slyšeli jste to. Pikolo kurvo mi stačí, ty zbrde, krejtňus, ty vole, zabanuju tě, hned tak to zjistím. Hned tak to přeložím. Pikolo kurvo, ty vole, já znám pizzerii, pikolo, ty pičo, to je něco, nevím co to je, ale máš problém velký, chlapečku. Pikolo kurvo. Pindjore, chceš jít se mnou, vylučit něco? Počkej, já to přeložím celý. Čekej, vole. Mám to partizaný rodným listem, že rozumím. A jo, ty jsi vlastně Ital, ty pičo. To je pikolo kurvo, teda co to řekl. Ty hajzle, víš, že tě mám rád. Great news, ty parchate! Paži, přeložte to. Ma allora sei stronzo curvo. Taky, pojď. Nekyt. Kurvo ale neumí přeložit. Vole, vidíte, že to je blížitě, kurva. Říkám, pizzerie, pikolo tady je taky. A už se jdu soustředit. Dobrý, pojďte. Tamhle je lůd, ale pro ten asi nejde, ten je fakt jako dostanou se prvnou. Back volene, kundivic, do vitránek. Dobrý, dobrý. Pičo, zas neviditelný šuter. Hej, nemůžeš tam. Jaký me, ty jsi debil. Ty vždycky počneš nějaký peníze a vyjebe to s tebou. Bakvaláň kundí víc vyprcanec. Přečetla jenom tři slova. Vyprkanec. No, počkej. Jaký me srda toho už, chlape. Prostě to nefunguje. Děkuju vám lidi, když nevím, jestli tím chcete podpořit mě, nebo si jen tak zahrát na jukebox, vole. Jsme někam víc do města. Vai alla viseci cazzo volni preclad shodit viseci dopie Ginak bil ted pier vienni vi battol ground vole. Vai alla všeci kazo. Vai alla všeci kazo je volný překlad, choďte všeci do piče. Vem ti náboje, někdo si je pak... Vyserte se na to. Tady uzit tady mikro.
potřeboval by prohnat kolem blok. Já jsem nebyl potáhnej. Já to už snad vypnu, já neslyším nic z té hře kvůli tomu! To musím být obezřetnej, traktore. Já vím, jsem. No dai, sai che ti voglio bene piccolo bastardo, sei troppo furbo, vorresti darmi il ban. Se allora ti dico solo che sei un inculato a kitte morte de mame MT stavolta non mi freghi. Più se mi fai incazzare ti prendo a calci nel culo, fanculo sei un grande. Ti mi dicas culo, to mi dica moja mama vždycky, když nemůžu jít do schodu, ty culo, jakože jsem koula, ty hajzle jeden. Je mi jedno, jestli jsi to řekl, jakože to bylo hodný, ale... Je mi jedno, co zřek, bylo to zlý. Parchanti, já to vypnu. Ty vole, dobrý, není to fekla. Vypnu to pohře, takovýhle píčoviny. Ej Sebastiáne, ty bez tak neumíš italsky, ty si na to jenom. Já to už jen to se ne. Sono stupido muca da Italia. Stupido? Mi siedo sulla bocca fattimo e l'ho presi al narde faccia. Naprdět facia, naprdět do ksichtu. E scopare tutta la notte battistrada, bro pace. Tak já mám aspoň redda, ale... Drogáče! Sono stupido muca da Italia. Mi siedo sulla bocca fattimo e preso al naprdět facia. Mi chiedo cagna Italia e sopra tutta la notte battistrada, bro pace. Kurva, cože? Tiamo, jo. Hej, Gambi, vysr se na to taky už. Lidi prostě... Určitě to byl pindourek na těch schodech, píčo, to nikdo jiný by mi nešel do ksichtu. Mám spagety. Jo, měli byste tam napsat něco fakt italského. Od mena caviru vi battleground. Cože? Zas nečte nic. Když už to čte ta italská čupka, tak ještě dodám bon appetit stupido. To je čurák. Hele dole AKčko. Hele víte co je zvláštní, že když ona to čte, tak tomu jde rozumět jako česky. Odměna zvíru, rozumíš?